Ahoj všem. Vítám vás u dalšího pokračování vašeho pořadu EVTV. Tak jdeme na to. Tento pořad je sponzorován pojišťovnou Allianz, špičkou v oblasti pojištění elektromobilů. Pro získání 10% slevy pro vaše nové elektrické vozidlo kontaktujte pojišťovnu Allianz na e-mail teslaček@allianz.cz. Ze všeho nejdřív bych chtěl poděkovat Petrovi Márovi za jeho video Plán B, který se můžete podívat tady, který mě právě před 14 dny inspirovalo k tomu, že jsem se brutálně zamyslel nad celou tou tvorbou toho mýho kanálu a jak to vlastně chci dělat do budoucna, a začal jsem dělat ten prémiový obsah, který je placený. A je vidět, že to dává smysl a že to dává smysl i vám. Mělo to efekt, že mi narostly opravdu patroni a začínáte se zajímat víc o ty placené služby právě proto, že tam je nějaký jako větší benefit té přidané hodnoty, což je super. Zároveň je jako vtipný, že vlastně YouTube vyslyšel volání tvůrců asi jako jsem já, a speciálně teď v této době vlastně koronakrize, kde i jako firmy začínají méně platit za reklamy, takže ty velký youtubeři vlastně mají menší příjmy z toho, tak YouTube vlastně zprovoznil to členství, což je vlastně konkurence Patreonu, který bylo původně pro někoho, kdo má více jak 30 000 odběratelů, tak už to uvolnili a myslím, že teď už je to od 1000, což je daleko rozumnější, takže už jsem si to zkusil zprovoznit a jako první týr jsem si tam dal fanoušky. To znamená, že máte možnost tady dole vlastně vedle odebírat, by mělo takový modrý tlačítko, připojit se, a tím se vlastně stanete fanouškem toho kanálu. Dal jsem tam vlastně nějakou tu nejnižší částku, jenom jako takovou symbolickou, která vlastně jako umožňuje tu aspoň nějakou drobnou podporu, kterou jste po mně někteří chtěli na tom Patreonu, ale upřímně řečeno, na tom Patreonu mi to vůbec nedává smysl, protože ten Patreon jako pod vlastně $3 měsíčně, tam jsou vyšší poplatky, ještě vám k tomu přidá DPHčko, takže obecně to prostě celkově nedává smysl, a hlavně na tom Patreonu ty fanoušci vlastně neměli vůbec žádný výhody, a tady vlastně na YouTube jsem se rozhodl, že tam dám výhodu, že budou ty, kteří budou takhle zaregistrovaní, tak budou moct komentovat vlastně živý livestreamy, který chci začít do budoucna dělat taky víc, jako pár jsem jich dělal, že jo, kdo to víte, jak jsem z auta něco vysílal, ale chci to začít dělat víc, ale uvidíme zase, jak to všechno půjde. OK, tak pojďme na to. Sandy Munro. Sandy Munro minulý týden se byl jako host v Third Road podcastu společně s Elonem Muskem. Mimochodem, tenhle ten podcast jsem jako poprvý jsem si to jako vyzkoušel a kompletně jsem ho jedna k jedný přeložil a dal jsem ho právě jako další benefit patronům na Patreon. A Patreon má dokonce i player na podcasty právě, takže je to jako docela super a dává to tím pádem smysl, takže můžete se tam na to podívat, je to od úrovně vlastně pivař vejš dostupný. Mimochodem teda patroni si to obrovsky chválej, takže to mám jako velkou radost, protože jsem si tam trošku se snažil pohrát i s hlasama, trošku jsem tam jako každému dal jiný hlas, abyste se v tom vyznali, že bez toho obrazu, kdo zrovna mluví. Takže na to se můžete podívat. No a teďkon ta rozborka. Takže Sandy dělal minulý týden rozborku Tesla Model Y, že ho pokračoval. Asi takový dvě věci z toho minulého týdne, kdy Sandy rozevíral to auto, tak bylo, že za prvý bohužel teda zjistil, že je to ohledně té kabeláže, že by měla být menší, takže se teda bohužel nestalo. Jo, protože tradiční auta mají kolem 3 km kabelů, Tesla Model 3 má asi 1,5 km kabelů a bylo slibovaný, že vlastně Tesla Model Y by měl mít něco pod 500 metrů vlastně kabelů, což by bylo totální revoluce vlastně v automobilovém průmyslu, a Sandy vlastně po rozebrání jako zjistil, že to tak není zatím. Musk to i v tom Frutro podcastu přiznal, že to ví, že to je problém a že na tom pracujou. Mimochodem mají teda na to patent, ale zatím to pořád ještě vlastně jako nesprovoznili, takže je možná otázka, že to budou mít až třeba ty Tesla Model Y, co přijdou vlastně z Evropy, jo, který mimochodem teda budou mít daleko víc výhod než jenom tohle.
Další bylo překvapení, když rozebíral tapecírung, tak zase další věc, která zatím nevídaná v automobilovém průmyslu, že ta Tesla Model Y má ten horní tapecírung, má vlastně kompletně z plastu, je to takový plastový odlitek ze dvou částí smontovaný dohromady, což má jako obrovský výhody, jednak prostě jednoduchosti montáže, že to drží pohromadě a tak dál. Je toho prostě spousta a každopádně další věc je, že prostě Sandy je z toho úplně odvařený, že tohle opravdu nikdy v životě za celou svoji kariéru prostě v automobilovém průmyslu, takže to nezažil a že je prostě vidět, že ta Tesla dělá ty věci jinak a snaží se posouvat prostě ten zkostnatělej vlastně automobilový průmysl, který si v úzovkách žil na těch vavřínech docela dlouho bez toho, aby někdo udělal nějakou pořádnou výzvu, tak teď jim to opravdu jako ukazuje a je to zajímavý. Znova tady teda jenom upozorňuji, že kompletní překlad jedna ku jedný toho Sandyho je dostupný na Patreonu od úrovně Vinař Vejš. No další věc je, že tenhle týden 24. proběhnul takzvaný Elon Musk Day, kdy celá komunita vlastně kolem Elona Muska začíná oslavovat tenhle ten den jako den Elona Muska. Proč zrovna jako 24. Tak ty, kdo jste se koukali na minulý video EVTV, možná už vám začíná docvakávat, kdo se pohybujete kolem Muska, tak vám něco říká, že měl takový trošku problémek, kdy se jako už prostě mu ruply nervy s těma shortsellerama a jako dal asi před 2 lety, dal tweet, že prostě na to kašle a že kupuje Teslu vlastně, že stahuje Teslu z burzy za $420 za akcii. No a tenhle ten tweet se jako poměrně proslavil, protože samozřejmě to jako brutálně zahýbalo akciovýma trhama. No a on za to teda dostal trošku přes prsty, že jo, samozřejmě. SEC dal jemu i Tesle pokutu a vlastně zakázal mu mít roli jak CEO, tak předsedy představenstva. On si musel vybrat, takže vybral si teda, že zůstane CEO a předsedu představenstva za sebe vlastně musel nahradit, což mimochodem v Americe je docela běžný režim, že vlastně CEO, to znamená ten exekutivní ředitel a člen představenstva je jedna ta samá osoba, v Evropě to většinou tak není a jako upřímně trošku to dává smysl, že to jsou dva lidi, protože by ten předseda představenstva měl dohlížet na toho CEO, ale prostě tak to je, no. Třeba že Steve Jobs, ten taky jako tam dlouho s tím letím bojoval, že by chtěl bejt, ale právě ten aspoň rozumně si tam dosadil třeba někoho jiného na tu pozici. No a proč teda toho 24. No, jak jsme si říkali ten minulý týden, amici říkají ty datumy obráceně, to znamená, že 24. je v angličtině 4.20., což vlastně je 420, že jo? Takže proto Elon Musk Day. Mimochodem, tady to stažení z burzy, to není úplně jako nereálná věc, ani jako úplně ojedinělá, protože například zase, že z mýho backgroundu IT, a ještě ke všemu jsem tam dělal v tu dobu, tak Dell, vlastně Michael Dell se jako podobně naštval na ten burzovní trh, že jo, a v době, kdy akcie Dellu klesla pod $10, tak celková hodnota vlastně Dellu byla menší, ta akciová, jo, celková vlastně hodnota akciová Dellu byla menší, než Dell měl vůbec jako svůj kapitál, jo. Takže on se prostě naštval a řekl, já prostě na to kašlu a vykoupím si to zpátky pro sebe. No a tenkrát se to vykupovalo za $24 miliard a v tu dobu, kdy to vykupoval, tak Dell měl jenom v bankách měl cash za $14 miliard, jo. Takže prostě jako to byl neuvěřitelný husarský kousek, jako super se mu to povedlo samozřejmě, protože a jako potom ještě měl, že aktiva, měl prostě kapitál v podobě prostě různých fabrik po celém světě, že jo, pobočky a tohle, takže všechny ty věci, když se nasčítali, tak dali větší hodnotu než těch 24 miliard, za kterou to kupoval. To je teda mimochodem právě ten ta crazy věc těch akcí, že na jednu stranu můžete mít akcie přepálený, že jo, a na druhou stranu můžou být jako brutálně podhodnocený. Takže on vlastně tu firmu stáhnul z burzy, vykoupil a mimochodem Larry Ellison, což je vlastně zakladatel Oracle, tak ten to ohodnotil jako nejlepší biznis století teda. No, další zajímavá věc, která se k tomu 24. Jako spojuje, tak je, že zrovna před 10 lety, 24.2010, explodovala ropná plošina Deepwater Horizon.
millions of moving parts. Hey, how you doing, man? We all work very hard to ensure those moving parts are functioning as a means to a very profitable end for all of us. Is there someone at your door? Are you seeing this? What is that? Is everything okay? Kde se stala vlastně největší katastrofa v dějinách USA a v podstatě i lidstva vůbec. A její stopy jsou bohužel viditelné ještě dodnes a můžete se podívat na to třeba tady v článku na ČT24, který dám odkaz. Nebo se podívat na ten film, z kterého jsem tady ukazoval vlastně ten trailer. Je dostupný třeba na Apple TV nebo teda na iTunes, jo. No a teď se dostáváme tím pádem k hlavnímu tématu tohodle týdne, nebo respektive tohodle EVTV, ale je to týden taky. A to je, že zrovna shodou okolností, a to mi přijde skoro až jako ironii osudu 24. cena ropy se dostala do záporných hodnot. Celá ta současná situace vlastně nastartovala 6.3., kdy saudský princ si volal s Putinem. Aby se dohodli na snížení té výtoče ropy a srovnání vlastně ceny a to srovnání vlastně nabídky a poptávky. Celý ten OPEC vlastně se vždycky, že jo, snažil domluvit o tom, to je, aby si jako v podstatě, to je v podstatě jako největší kartelová dohoda uznávaná ještě ke všemu celým světem na světě, jo. Mimochodem kartel je vlastně, že jo, z ekonomických důvodů zakázaný. Takže oni vlastně se dohadují permanentně, že jo, od té krize, myslím, v 70. letech se právě dohadují na tom, aby ta cena té ropy vlastně nějakým způsobem korelovala vlastně s vývojem té ekonomiky. No a ten hovor se nevyvíjel úplně dobře, protože Putin prostě nechtěl na to přistoupit a začali na sebe řvát. No a výsledek byl, že ty Saudové se naštvali a prostě snížili cenu ropy na úplně jako historický minima. No jenomže nevěděli, co přijde a bylo to velmi špatně načasovaný, protože vlastně přišel ten koronavirus, že jo. Ale strašně důležitý je tady si uvědomit to, že všechny ložiska ropy nejsou stejný, jo. A vlastně v podstatě, když jako se první ropa objevila, tak to byly právě ty ložiska, kde v podstatě skoro ta ropa stříkala ze země. Jo? A ta vlastně ekonomická a energetická návratnost těch jako míst byla i třeba 100:1. Jo? To znamená, jako 1 kW jste do toho vložili a 100 kW vlastně ropy jste z toho získali. Jo? Takže ta ekonomická návratnost prostě byla úplně jako obrovská a prostě proto jako to všichni začali těžit, že jo, a bylo to hrozně jednoduchý to získat, jenomže dneska už jsou jako místa na zemi, kde prostě ta ekonomická výtěžnost, nebo respektive ta energetická výtěžnost je třeba 1:5, takže získáte prostě za 1 kW jenom 5 kW třeba zpátky nebo 10, jo, takže jsou to prostě ty různý technologie frakování a prostě chemický těžení ropy a takovéhle věci, který prostě nejsou tak energeticky jako jednoduchý a vlastně stojí to obrovský peníze. No a tady se zase dostáváme jako na tu economy of scale, o který jsem tady mluvil několikrát, a to je, že drtivá většina těch nákladů ještě ke všemu kolem té těžby ropy jsou vlastně fixní náklady. To znamená, že vy prostě ty náklady musíte platit, ať jako čerpáte 10 barelů nebo 1000 barelů. Jo. Musíte tam kolem toho mít lidi, že jo, musíte tam kolem toho mít techniku, musíte to krmit tou energií, že jo, musíte to čerpat a tak dál. Takže to je první věc. A druhá věc samozřejmě s tím, že ty dražší centra nebo ty dražší vlastně ložiska té ropy, tak ty mají prostě problém, že jakmile to klesne pod určitou mez, tak to vlastně není ekonomicky výhodný vůbec tu ropu těžit. No a Rusko právě zrovna je jako země, která má jako hodně těch ložisek, který vlastně těží tou jako nevýhodným způsobem, tím drahým způsobem.
A proto je to pro ně jako docela problém. A ještě ke všemu, ruská ekonomika je vlastně na té ropě jako velmi závislá, protože je to vlastně jedna z věcí, kterou exportují, a to jim dělá jako výraznou prostě pozitivní bilanci celé ekonomiky. Takže mimochodem vlastně Putin se dostal vlastně k vládě právě jako na základě toho, že tam měli krizi, a on je jako by z toho dostal, jo. Ale dostali z toho právě kvůli tomu, že začala růst cena ropy, jo. Ale ty ruský jako obyvatelé nebo ty voliči si prostě mysleli, že to zachránil jako on, jo. Mimochodem je docela dobrý jako filmy o Putinovi na Netflixu, se můžete podívat, tam taky odkaz na to. No a takže mimochodem na tohleto téma vlastně krásně zpracoval video Tubi Da Vinci, zase dole dám odkaz. No a tady prostě základ je, že bohužel tohleto všechno se teda, jak jsem říkal, špatně potkalo vlastně s tou koronavirovou krizí, kde prostě najednou to způsobilo, po tom, co oni takhle zlevnili tu ropu, tak najednou vlastně celý svět se zastavil, přestala vlastně doprava veškerá. Jo, tady se můžete podívat na graf, kde je vidět, jak letecká doprava z minulého roku byla zhruba kolem 2 milionů cestujících denně, a teď prostě klesla brutálně, vlastně v tom březnu klesla prostě na nějakou hranici 100 tisíc, jo, což je prostě úplně směšný jako oproti tomu. Takže celý ten letecký průmysl najednou má snížení zhruba o 2,1 miliardy galonů prostě spotřebu. Jo. Stejně tak je to v osobní dopravě, kde tady vidíte spočítaný průměrný pokles, který se odhaduje na 3,2 miliony dolar galonů, pokles vlastně spotřeby v té osobní dopravě. Jo. No a tady se můžete podívat vlastně na vývoj ceny ropy v čase, kde je tam krásně vidět ta ropná krize vlastně v 70. letech, pak ten propad ceny vlastně v krizi v 2008, že jo. No a dnešní neuvěřitelnou věc, která se nikdy v životě ještě nestala, a to je, že ta ropa se vlastně dostala do záporné hodnoty. Jak je to vůbec možný, že se ropa může prodávat za záporný peníze? Jak se to vůbec mohlo stát? Právě to souvisí s tím, co jsem říkal, to znamená, že vlastně ta těžba té ropy stojí nějaký peníze. A hlavně další věc je, že hodně těch ložisek je vlastně v takové situaci, že pokud oni by přestali těžit, tak se můžou stát nevratný procesy, který vlastně jako způsobí buď to, že potom bude ty těžby míň, anebo třeba nebude vůbec už možná na tom místě. Takže oni prostě pro ně je lepší jako udržovat tu těžbu furt, aby to jakoby nevyschlo, jo? Podobně vlastně jako když máte studnu, že jo? Tak když ze studny přestanete odebírat vodu, tak vám taky může jako časem vyschnout, že jo? Jo? Prostě když tu studnu pořád používáte, tak tam voda tam furt dotýká. Tak to je podobný jakoby princip. Takže na tomhletom principu vlastně oni potřebujou prostě pořád těžit, ale nemají ten odběr, že jo? Takže musí to dávat někomu, kdo si to ukládá do nějakých úložišť. Jenomže problém je, že těch úložišť za prvý je omezený množství a už jsou všechny po celém světě plný. A druhá věc je, že vlastně v těch úložištích ta ropa za nějakou dobu vlastně jakoby stárne, nebo prostě dostává se do ní voda a podobné věci a musí se to vlastně čistit. Takže máte tam více náklady potom s tou ropou, když ji potom po nějaký době chcete zase použít. Jo? Takže tohle všechno, když vezmete dohromady, tak z toho plyne, že prostě nikdo to už nemá kam dávat, a pokud by to měl chtít někam dávat, tak by musel postavit nějaký nový sila. Čili na toho bude stát peníze, takže vlastně ten, kdo tu ropu vyrábí, tak mu to musí jakoby zaplatit. Hele, tak tady máš teda nějaký prachy, aby si prostě udělal prostě ty sila. Jo? Jako neskutečná situace opravdu, která se nikdy v životě jako nestala zatím. Jo? No takže jsme se dostali do této situace, kde vlastně najednou ta ropa je vlastně v záporných hodnotách. Jo? Mimochodem právě jako dvě největší vlastně americké olejové firmy, tak, nebo ropné firmy teda, tak ty právě v posledním prostě dopisu pro akcionáře psali, že mění strategii na to, že se budou více věnovat těm jako nízkoefektivním těžištím, těm drahým těžištím, jo. Takže v podstatě oni teď udělali kroky, nebo minulý rok, že jo, s přípravou na tenhle rok, udělali kroky,
že se chtějí věnovat těm těžištím, kde ta vlastně výroba je nejdražší, který teď zrovna v tuhle tu chvíli jsou úplně k ničemu. Jako. Takže to bude další jako spouštěč efekt, který vlastně působí proti jako páka vlastně proti tomu normálnímu stavu. No samozřejmě, co dál? Máte tady teď situaci, jo, teď se můžeme my elektromobilisty smát, tomu, jak prostě byly nějaký fotky na jako plných Tesla nabíječkách, že jo, tak teď jsou zase plný benzínky, protože je tam levný benzín a lidi si ho chtějí načerpat, to nechme stranou, ale jasně, teď je to zajímavý, ale musíme si uvědomit, že do budoucna, jo, může, jakoby, ta mentalita je, že firmy si řeknou, no, tak ono se to vrátí jako do normálu. Ale co ten normál jako bude? Protože upřímně řečeno, my jsme opravdu na prahu historické události, kdy v podstatě celý svět byl donucený přejít do onlineu. Pro boha, teď už i církev jako objevila YouTube a začíná prostě dělat jako bohoslužby prostě přes YouTube, že jo. Prostě 2000 let starý technologický kostlivec jako se naučil používat moderní technologie. Tak a jako už mám důkazy, kamarádi mi prostě píšou, že u nich ve firmách vlastně najednou jim dochází, že ty firmy, které mají ty obrovský paláce, prostě za šílený bambiliony, který stojí neskutečný prachy to udržovat, ty jednotlivý místa těm lidem, tak najednou zjišťují, že to jde udělat, jako že ty lidi dělají z domova, že jo. Že to najednou, že to je vlastně, ono je to levnější, že jo. A oni nejsou tak, jako že by se na to vykašlali, oni opravdu něco doma dělají, že jo. Na druhou stranu tady máte lidi, kteří začali dělat doma, i vlastně třeba, že jo, učitelky byly donucený se najednou naučit prostě Zooma a podobný, jo, prostě žena měla porodní kurzy, měla přes Google Hangouts, prostě ta ženská, co to dělala, ty porodní kurzy, tak říkala, že nikdy v životě nic s počítačem nedělala, že tohle jí prostě donutilo jako udělat prostě onlineovej kurz, že jo. Takže najednou tady máte tenhle ten obrovský posun, kdy si jako lidi naučili s tou technikou konečně dělat, jako i ty, kteří se tomu vyhýbali jak čert kříži. A najednou oni si začnou uvědomovat, hele, já mám vlastně najednou strašnou spoustu času, že jo? Protože kolik já jsem strávil v té dopravě do té práce a z práce. A najednou já ten čas můžu věnovat rodině, můžu s ní prostě dřív vyjet na kolo, jako můžu s ní vyjet do přírody. Jo, takže najednou tady máme tenhle ten movement. A další věc je, že bohužel velmi pravděpodobně, když se podíváme do historie, tak přijde druhá, možná i třetí vlna té pandemie, takže se to bude opakovat. A ty prostě dinosauři ropného průmyslu, to nejsou firmy, které jsou zvyklí pracovat tak jako Tesla s osekanýma nákladama, začít něco osekat, prostě začít to dělat jinak. Ne, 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 ty na to nejsou zvyklí. Ty 100 let prostě jedou mega bomby, obrovský zisky a teď najednou oni mají začít dělat míň. To oni neumějí, to oni neudělají. Takže jako myslím si, a ten v tom Tubi Da Vinci to krásně jako říká, je to prostě začátek konce jedný éry lidstva, kdy prostě my se začneme zbavovat jako závislosti na ropě a bude to jako velký. A opět tady se ukazuje, že Tesla z toho vyjde jako vítěz, protože ona vlastně je připravená, je vlastně na to nasměrovaná a to je vlastně další věc, která jde proti těm ropným průmyslům, že vlastně je tady ta elektromobilita, že je tady ta vlastně krásný přístup jako toho, že si to můžu dobíjet doma, že jo, speciálně ve chvíli, kdy budou jako většina lidí na home officech a budou dělat z domova, tak najednou ty soláry dávají smysl i pro to auto, protože vy budete to auto mít zaparkovaný přes den doma, protože nebudete v té práci a tím pádem si ho krásně dobijete ze sluníčka a pak si budete dojíždět do obchodu zadarmo, že jo. To prostě najednou úplně změní prostě ekonomiku, že jo. No a to se dostáváme na další bod a to jsou akcie, který právě Wall Street už začíná to chápat a začíná oceňovat Teslu, že je opravdu jako jediná automobilka nejvíc připravená vlastně na to dostat se z té krize a proto vlastně Teslí akcie jako jediný plujou proti proudu a jako docela si držej prostě hodnotu, zvedli se, že jo, zase zpátky a je to hodně zajímavý. Mimochodem 29.4. bude earnings call,
příští týden ve středu a já bych ve čtvrtek zkusil udělat vlastně první livestream, kde bychom si to prošli a pak bychom si dali nějaké otázky a odpovědi. A upřímně řečeno, jestli byste se na mě nezlobili, tak bych možná jsme si u toho dali nějakou skleničku, protože já už jsem totálně sociálně dehydratovaný zase a zase bych potřeboval nějakou společnost, takže my jsme si vás takových víc, tak můžeme si tam potom spolu něco i vypít, takže doufám, že se mi to podaří zprovoznit, teda, tak mi držte palce. Další novinky ohledně Cybertrucku. Musk přiznal, že na tom dělají, že ho trošku předělávají, že to vypadá, že o 3% zmenšej celý ten objem, jo, celý to body, a že vlastně 100% tam budou nový tlumiče, takže ty vlastně, co jsou teďkon v Ravenu, že jo, to jsou vlastně druhý generace, takže v Cybertrucku budou třetí generace tlumičů. Starlink, tady mimochodem se zase ukazuje prostě neuvěřitelný smysl pro humor Muska, protože Starlink má v současné chvíli 420 satelitů jako funkčních mimochodem, takže zase jako se vracíme zpátky k tomu číslu. Nicméně tady nám redaktor Michal Prosek nám poslal velmi pěkný, co jsem nevěděl, dole zase pod videem budete mít odkaz na takovou webovou aplikaci, která pomocí vlastně vaší lokality v telefonu zjistí, kde jste, a ukáže vám, kde je zrovna vlastně ten, kde jsou ty satelity, a dokonce tam umožňuje, abyste si dali připomenutí večer třeba, když poletěj, tak vám to připomene, abyste se šli podívat na to, protože vlastně jsou vidět pouhým okem. Při určitých podmínkách je to krásně vidět na obloze, jak letěj, protože tím, jak oni jsou za sebou, tak je to pěkně vidět. No, takže to se přesouváme jako plynule teda k těm reportérům. Tady další reportér, Paolo Cyprus, jestli to čtu správně to jméno, tak se nám pochlubil svojí novou kráskou, jak vidíte, tak má nový CityGo, kde dle jeho slov už má více jak měsíc, je maximálně spokojený, prej všechno funguje super, akorát potřeboval poradit trošku, jak spečovat u baterky, tak jsem mu poslal odkaz na to moje video vlastně s těma baterkama, říkal, že to je přesně to, co potřeboval. No a další tady reportér Ondra Bayer, můj dlouholetý kamarád, tak poslal tady příspěvek. Může se stát, když pojedete elektromobilem a pohybujete se mimo dálnice, že špatně odhadnete dojezd. Poslední nervíky! Nebo že tamhle už náš kopec, 7 kilometrů, tady 2,6 kilometrů, dojedem to! Teda upřímně řečeno, pokud nemáte Teslu, že? Protože ta vám pořád tohle to říká, že jo. Nicméně k vlastně nejbližší rychlonabíječce vám bude zbývat prostě nějakých pár kilometrů ještě, ale baterie už je skoro na nule, takže by se vám hodilo vlastně nějak něco dososnout. V takové chvíli by se hodilo dobít baterky aspoň pár procent, aby těch posledních 10 kilometrů člověk zvládnul bez stresu. No tak pokud se vám tohle stane při cestě z Kostelce do Českého Brodu, tak máte štěstí, u tohohle wallboxu v obci Krupa se můžete dobít úplně zdarma. Nabíjí 32 A jednofázově, tedy výkonem asi 7,5 kW, což není teda nic moc, ale na nějaký jako trošku dojetí to stačí. Mimochodem teda ladím s Ondrou, že by bylo fajn, aby to tam zprovoznil jako třífázově, aspoň jakože 16 amper by klidně stačilo, ale třífázově. Zajímavostí je nejenom to, že teda ten Ondra dává tu energii zdarma, ale dávají hlavně proto, že ten vlastně wallbox je 100% napájený z fotovoltaické energie. Jo, je teda z fotovoltaické elektrárny ze solární panelu. Tady se můžete podívat do jeho kuchyně, jak to vypadá dole, vlastně to technické zázemí. Celý zařízení má mozek s rozvoznicí tady. Elektřina ze solárních panelů vede do těchto zelených měničů, který má 3. To je proto, aby to uměl dobře škálovat. Měniče posílají energii elektrickou do všech spotřebičů v domě. A přebytky energie se uloží do těchto baterek, ze kterých potom čerpá energii v noci. Jak vidíte, na baterkách jako moc nešetřil, má totiž 32 kW, což je ekvivalent nějakého menšího elektroauta, jo, mimochodem. Tak pokud by vás zajímalo, jak to celý Ondra sám postavil a jak to má vlastně dělaný, napište dole do komentářů a až popadne karanténa, tak bychom spolu s Ondrou natočili nějaký video,
garantuju vám, že by se vám to líbilo, protože on je taky takový jako žoviální, jsme spolu dělali prezentace, takže si myslím, že by to bylo dobrý. Ale napište, jestli vás to teda zajímá. No a to jsme se dostali na závěr, takže znova bych chtěl upozornit, že pokud máte nějaké zase věci jako reportáže, prosím posílejte na tesláček@gmail.com. Budu rád za veškerý jako podklady, upozornění a tak dál, ale i právě takovýhle reportáže. No a na závěr bych chtěl poděkovat všem novým patronům, který opravdu teda za těch 14 dní přibylo hodně, takže je toho dost. Nejdřív fandové, který teda, jak říkám, bych poprosil, jestli by se přesunuli na YouTube, protože já už jsem tu kategorii na Patreonu i vypnul, aby to tam zbytečně nemátlo. Takže je to Jarda Mansfield, František Krausko, Honza Bartošek, Tomáš Andrýsek. No a pivaři, který teda teďko nově mají právě jako jeden z benefitů přístup právě k tomu podcastu, co jsem dělal, který bych chtěl se k tomu dostat, že bych aspoň jednou měsíčně ten podcast dělal. Ráda Jedlinský, Petr Z, tady si trošičku myslím, že vím, který Petr Z to je, ale nepřiznal se mi. Jirka K, Martin Beran, Erik Křižovenský, Petr Šmíd, Lukáš Polák, Karel Tobek, Marek Baraňák, Lubomír Pinkava. Takže díky moc, patroni pivaři. No a teďkon vinaři, který mají teda přístupy k těm právě detailním videím od Sandyho Munro. Jakub Stehlík, Martin Gaspoš, Viktor Černík, Ivan Holík, Jiří Havlík, Aleš Dokoupil, Honza Brada, Daniel Doskočil a Petr Čermák. Mimochodem, měl jsem tam i nějaký upgradey z pivařů vejš a i dál, i jako z vinařů vejš. Tady bohužel ten Patreon to úplně dobře neumožňuje to tam nějak filtrovat. Vím stoprocentně, že to byl Roman Fischer, takže díky, Romane, a že to byl Honza a myslím, že ještě další nějaký, ale právě to už si takhle z hlavy nepamatuju. No a potom poslední kategorie, kterou jsem upřímně řečeno přejmenoval, protože ve finále, a je to, myslím si, že to i jako hodně tyhle ty účastníci tak vnímají, vlastně největší, o co jde, je ta reálná vlastně finanční podpora toho kanálu, protože ta podpora finanční není úplně malá. Takže jsem to přejmenoval na producenti. Takže to jsou vlastně ty, kteří opravdu jako se starají o to, aby ten kanál opravdu běžel. Tak je to Pavel Málek, Martin Rezler a právě tady je upgradeovaný z vinaře Pepa Matějka. Takže ještě jednou vám všem moc děkuju. Doufám, že se zase líbilo. A pokud se líbilo to video, teda, tak určitě dejte like. Pokud jste tady nový a neodebíráte, zvažte odebírat, aby vám nic neuteklo. No a budu se těšit v nějakém dalším videu. Už vás tady nemusím otravovat tím, že pokud chcete se stát patronama, abyste se stali, protože teď už máte reálný důvod, že pokud chcete, tak se stanete a nemusím o tom mluvit. Tak jo, takže díky moc za vaši podporu a ať vám to proudí.